Dobrý den, u další naší online hodiny fyziky. Minule jsme si něco řekli o pohybové energii. Tady, když se díváte, to těleso je v nějaké výšce, má nějakou polohu, tak dnes to bude o energii polohové. Pojďte, jdeme na to. Tak, začneme takovým jednoduchým motivačním příkladem. Máme zde dívku a chlapce, kteří mají oba dva stejnou kouli, stejné rozměry, stejnou hmotnost. Zvednou ji do nějaké výšky a chtějí ji pustit a soutěží, komu se víc takovouhle zaboří do písku. Chlapec je silnější, dívka není tak silná, jak ten chlapec. A my se ptáme, komu, když upustí ty dvě koule, se zaboří více do písku. Tak, pokud budete dávat pozor, tak na konci hodiny vy odpovíte, komu se zaboří hlouběji. Tak, celá kapitola se nazývá pohybová a polohová energie a my si vybereme dnes jenom tu část polohová energie. Tak, mohli jste si tady všimnout animace, kdy z toho stromu spadlo jablko, spadlo tomu pánovi na hlavu a jemu se nějakým způsobem vnukla nějaká myšlenka. Tak, toto se traduje, že se stalo na koleji Trinity v Cambridge, kde studoval velice známý fyzik Isaac Newton. A na základě této situace on sformuloval zákon o gravitaci. My využijeme tohoto příkladu k tomu, že to jablko, které bylo na tom stromě, tím, že mu dopadlo na tu hlavu, on to pocítil, tak mělo nějakou energii. Takže využijeme tohoto příkladu k navození té naší látky, a sice o polohové energii. Tak, vrátíme se zpět na pláž, kde byl ten hoch a ta divenka a vyzkoušíme si takový jednoduchý pokus, který vy si můžete vyzkoušet sami, až se dostanete někam k moři. A sice vezmeme si kouli, zvedneme ji do nějaké výšky H1 a zkusíme ji teď upustit a budeme sledovat, jak hluboko se zaboří. Takže pokud ji upustíme, tak vidíme, že se nám zaboří velice málo. To zaboření je malé. Tak vyzkoušíme druhou variantu, že tu kouli zvedneme do vyšší výšky. Budeme teď sledovat, jak v této situaci se z té výšky H2 zaboří. Tak pokud ji upustíme, tak zjistíme, že se nám zaboří do větší hloubky. To zaboření je větší než v tom prvním případě. Jo, když se podíváte, tady opravdu ta koule je zabořená víc než v tom případě prvním. Tak, abychom si to ověřili, tak ji zvedneme ještě do vyšší výšky, do výšky H3. Zopakujeme ten týž pokus, no a zjistíme, že ta koule se zaboří nejvíce. Takže bychom mohli tady z toho sformulovat nějaký závěr, který nám říká, že čím ta koule bude výš, tím bude to zaboření větší. A když si uvědomíme, že tím, jak se zaboří do toho písku, ve skutečnosti koná práci, tak musela mít nějakou energii a vidíme teda, že čím byla výš, tak tím ta energie byla větší. No a teď jsme vlastně nepřímo sformulovali informaci, která se týká polohové energie. Takže můžeme si to zde napsat. Polohová energie, nebo také potenciální energie tělesa, souvisí s jeho nadmořskou výškou. To znamená, je to mechanická energie, kterou to těleso má v případě, že se nachází v nějaké výšce nad povrchem. Značíme ji EP, E jako energy, P potential, potenciální energie. Jak se vypočítá tady ta energie? No tak my už jsme si to tady svým způsobem řekli, jsme v gravitačním poli, tak určitě tam bude nějakým způsobem vyskytovat konstanta, která souvisí s naším gravitačním polem, to je to G. Bude zde vyskytovat hmotnost toho tělesa. Čím bude hmotnost tělesa vyšší, tím je energie polohová vyšší. Toto je ta gravitační konstanta, nebo též gravitační zrychlení. No a pak jsme si tím pokusem s koulemi odvodili, že čím bude výška vyšší, tím ta energie bude taktéž vyšší. Tak a máme zde vztah pro polohovou energii. Takže pokud máme těleso, které má hmotnost m,
máme ho zde na povrchu Země, tak čím bude mít vyšší nadmořskou výšku, tím ta jeho polohová energie bude vyšší. Tak, samozřejmě nadmořská výška je vždy vzhledem k povrchu moře. To my ale nemůžeme úplně tak vždy zaručit, takže my se domluvíme, že vždy tu polohovou energii budeme určovat vzhledem k nějaké výšce, kterou stanovíme za takzvanou nulovou hodnotu nebo nulovou hladinu. Může to být hladina moře, ale stejně tak to může být podlaha ve třídě nebo deska stolu, může to být povrch naší země a tak dále. Tak, pojďme se podívat ještě na příklad, který jsme měli v případě pohybové energie a zkusíme ho zopakovat, jenom si budeme sledovat energii polohovou. Takže máme zde dítě, které je na skluzavce a ptáme se, jestli má polohovou energii. Tak já tady zobrazím ten vztah pro polohovou energii a ještě jednou zdůrazním, že je velice důležité výšku H vždy vztahovat vzhledem k nějaké nulové hladině. Takže my se nejdříve musíme domluvit, kde bude nulová hladina. Tak asi se nám to přímo nabízí, že ta nulová hladina by mohla být místo povrchu té podložky, na které stojí ta skluzavka. Takže domluvíme se, že nulová hladina bude tady na té podložce. Tak a v okamžiku, kdy máme nulovou hladinu, tak můžeme určit výšku toho dítěte jako tělesa. No a vidíme, že ta výška je nenulová, G je konstanta, dítě nějakou hmotnost má, takže součin bude nenulový a to dítě má polohovou energii. Takže ano, je v nějaké výšce, má polohovou energii. V okamžiku, kdy to dítě se sklouzne po té skluzovce dolů, tak vidíme, že ta jeho výška se začne snižovat. To znamená, v průběhu toho pohybu se ta jeho polohová energie začne díky zmenšování výšky snižovat, až nakonec skončí na té podložce. A na té podložce už je na nulové hladině, to znamená, jeho výška je nulová a tím pádem jeho polohová energie také je nulová. Takže po celou dobu toho pohybu má nějakou polohovou energii. Na počátku má největší, postupně se ta polohová energie snižuje, protože se snižuje výška. No a na konci polohovou energii nemá. Tak, pojďme se podívat ještě na pár příkladů. Tak, já tady uvedu ještě jiné příklady. Já už jsem tady nastínil, o co se bude jednat, že vždy půjde o vychýlení z nulové hladiny v nějakém silovém poli. Takže nebudeme se teď bavit o pohybu v gravitačním poli, ale zkusíme tady jiné situace. Takže máme zde třeba luk se šípem. Toto nebude závodní luk se šípem, ale bude to dětský. Taková dětská hračka, která nemá ohebnou tu část, tady tu, kterou vyznačuji, ale má tady gumu. Takže v okamžiku, kdy já teď ten šíp zasunu do té tětivy, tak zjistím, že ta nulová hladina, která byla v tom případě zde, se mi vychýlí. To znamená, můžu i vyznačit, o jakou výšku se jedná. Znamená, o tuto vzdálenost jsem vychýl tu gumu, tady tuto gumu. To znamená, dochází k vychýlení o vzdálenost H nebo o výšku H. Tím pádem teď v tomto okamžiku má ta guma polohovou energii. A v okamžiku, kdy ji pustím, tak mě ten šíp vystřelí. Ta energie se přemění v práci. Takže ta tětiva u tohoto dětského luku. Jinak u skutečného luku závodního to funguje opačně, že se mně vychýlí právě tady ta konstrukce toho luku. Tak, zkusíme další příklad, velice podobný tady tomu prvnímu. Možná znáte, jedná se o prak. Prak funguje tak, používal se dřív v klovení, pak ho používali kluci k zábavě, dnes už ho ani moc nevidíme. Každopádně sem se umístí třeba nějaký kámen a vystřelí se po, nebo dřív vystřelili ti lovci po zvířatech. Tady máte ukázané, jak by to mohlo vypadat. Jo? Tak opět situace stejná, pokud guma není
natažená, tak má nulovou hladinu. V okamžiku, kdy ji natáhnu, to je tady ta situace, tak z té nulové hladiny se posunu o kousek dál a už mám polohovou energii. Tak, další situace by mohla být, toto máme krystal kuchyňské soli a atomy, které se zde nacházejí, to jsou ty kuličky znázorněné těmi kuličkami, tak nějakým způsobem kmitají a v okamžiku, kdy kmitají, tak vlastně mění vzdálenost od té sousední částice a v tom okamžiku také mluvíme o polohové energie. Takže atomy, které kmitají ve vazbách, mají nějakou polohovou energii. Tak, další situace, strunné nástroje. V okamžiku, kdy vezmeme strunu té kytary, tak ta má nulovou hladinu, ale jakmile na ní drnkneme, tak se ta struna vychýlí z té své nulové polohy o nějakou vzdálenost H a opět mluvíme o polohové energii. Tak, možná znáte tady tento příklad, možná jste ho viděli někde na chatě nebo u babičky. Je to obyčejná pastička na myši, je zde taková pružina, sem se dá sýr a v okamžiku, kdy ta myš ten sýr chce zebrat, tak se ta pastička sklapne. Takže opět zde se jedná o polohovou energii té pružiny. Takže bychom mohli mluvit o polohové energii pružnosti. Tak, další situace velice podobná těm prvním dvěma příkladům. Jedná se o jakýsi katapult, kterým se dřív dobývaly hrady. Tady se dala velký kámen, nebo se tam dal dokonce kámen politý nějakou smolou, která se zapálila a ostřelovaly se hradby, jo, nebo nepřátelská vojska. A opět zde máme jakousi gumu, která, když vychýlíme tady tu páku, tak dojde k změně polohy, znamená napnutí a opět mluvíme o polohové energii. Poslední příklad, tenisová raketa, výplet. V okamžiku, kdy ten míček narazí na ten výplet, tak ten výplet se prohne, to znamená, zase tam dojde k změně polohy a tím pádem mluvíme o polohové energii. Tak, toto jsou všechno příklady, kdy teda dojde k vychýlení z nulové polohy nebo z nulové hladiny, ale není to vzhledem ke gravitačnímu poli. Jo? Tak, výborně. Můžeme ještě jeden příklad si jenom spočítat, abychom věděli, jak použít tady ten vzoreček. Takže máme zde příklad. Jeřáb zvedl bednu hmotnosti 500 kg ze země do výšky 4 metry. Jakou tím bedna získala polohovou energii? Tak, já tady už mám nakreslený ten obrázek, takže máme zde jeřáb, máme zde bednu, která je na zemi a má ji zvednout do výšky 4 metry. Tak, to je tato situace. Takže nulovou polohu nebo nulovou hladinu si stanovíme polohu země a vůči té poloze země si určíme tu výšku 4 metry. Tak a pokud už si to takto označíme, tak už můžeme si dát zadání. Hmotnost bedny je 500 kg, výška 4 metry, konstanta 10 N na kilogram a máme vypočítat polohovou energii. Vzoreček pro polohovou energii už jsem zde uvedl, stačí dosadit, takže hmotnost je 500, G je 10, výška je 4 metry a vychází nám 20 000 joulů, což je 20 kilojoulů. Takže můžeme říct, že když bednu zvedneme do výšky 4 metrů, bednu o hmotnosti 500 kg, tak její polohová energie se zvětší o 20 kJ. Tak, to by byl jeden příklad na procvičení toho vzorečku. Tak, můžeme shrnout, takže těleso, které se nachází v nějaké výšce H nad nulovou hladinou polohové energie,
má polohovou energii a tady ta polohová energie závisí na hmotnosti tělesa přímo úměrně, závisí přímo uměrně na výšce, ve které se nachází, no a je zde ještě ta gravitační konstanta. Tak, důležitá věc je, že vždy to musí být vůči nějaké hodnotě, nějaké hladině, kterou nazýváme nulová hladina, no a že se nejedná tedy jenom o gravitační pole, ale že takovouto polohovou energii můžeme pozorovat i u jiných situací v okamžiku, kdy něco napneme. Může to být právě ten luk, může to být nějaká guma, může to být nějaké vzájemné vazby molekul a tak dále. No, a můžeme se vrátit zpět k tomu našemu příkladu. My jsme si položili otázku, komu se koule zaboří více do písku. Ano, a vy správně odpovídáte, že dívce, protože dívka má tu ruku ve vyšší výšce než chlapec, tím pádem ta koule má větší polohovou energii a vykoná větší práci při dopadu. Takže dívka vyhraje tu jejich sázku a její koule se zaboří hlouběji. Tak. Takže to tady přímo vidíme, že oni ten pokus provedli a opravdu to tak dopadlo. Tak, ještě nezbytné zdroje. Nezapomeňte, že je zde i odkaz na celý kanál, ve kterém naleznete spousty dalších videí z fyziky, anebo můžete přímo odebírat novinky z mého kanálu a žádné video už vám neuteče. Tak, proč je za mnou tady ten jeřáb? No všimněte si, když zvedá to břemeno, tak už teď víte, že polohová energie toho břemena narůstá a v okamžiku, kdyby to břemeno spadlo, tak opravdu vykoná nějakou práci, to znamená způsobí pod sebou, kam dopadne nějaký problém. No, kdyby vám to spadlo na nohu, no nedej bože. Že? Tak, výborně. Takže víme, co je to polohová energie, no a příště se podíváme na to, jestli polohová a pohybová energie nějak spolu souvisí. Takže zatím se mějte pěkně a u příštího videa se těším. Na shledanou.